Pozdravujem všetkých za XTB, ja sa volám Tomáš Vránka, no a vítam vás pri jednom celkom špeciálnom videu, ktoré v podstate som natočil s kolegom s Tomom Entrom. Toto video vzniklo relatívne náhodou, pretože ja som bol minulý týždeň pracovne v Prahe a s Tomom sme sa zakecali o tom, že aké on má nejaké tie akciové stávky pre prípad tých amerických volieb, pre prípad výhry jedného alebo druhého kandidáta, no a ako sme sa o tom bavili, tak mi napadlo, že by bolo celkom zaujímavé aj to nejako takto natočiť vo forme alebo do forme formy nejakého videa, kde vám tom ukáže nějaké ty svoje investičné tézy a predstaví uh, niekoľko firiem, ktoré by mohli mať celkom zaujímavé pohyby v prípade výhry jedného či druhého kandidáta. Uh, takže uh, dúfam, že se vám video teda bude, tá, bude páčiť, tom si to pripravil veľmi dobre. No a ešte predtým, ako prejdeme k tomu videu, tak opäť připomínám možnost odberu našeho YouTube kanálu. No a usadte sa, ideme na to. Uh, ešte na úvod tu mám poučenie o rizikách spojených s investovaním. Rozdělové zmluvy jsou komplexné nástroje a v důsledku použitia finančnej páky jsou spojené s vysokým rizikom rýchleho vzniku finančnej straty. U 76% účtov retailových investorov došlo pri obchodovaní s rozdělovými zmluvami u tohto poskytovateľa ku vzniku straty. Mali by ste zvážiť, či rozumiete tomu, ako rozdělové zmluvy fungujú a či si môžete dovoliť vysoké riziko straty svojich finančných prostriedkov. Investovanie je rizikové, investujte zodpovedne pre viac informácií o rizikách spojených s investovaním, navštivte naše webové stránky, odkaz najdete v popisku videa. Takže čau Tome, vítajte teda na videu. Ahoj Tomáši a zdravím všechny sledující a posluchače. Dobre, super. Uh, tak úvod máme za nami, tak môžeš sa nám najskôr predstaviť a povedať nám, že prečo ťa zaujíma takýto prienik tej politiky volieba toho investovania, pretože my už sa poznáme dlhšie a viackrát jsme uh, viackrát sa bavili v podstate o tom, že ty to sleduješ aj nejako voľnočasovo, že ťa to zaujíma aj z toho nějakého súkromného hľadiska a snažíš sa to uh, takýmto nejakým spôsobom ako pretaviť aj do toho investovania. Tak skús nám niečo k tomu povedať, že ako si sa k tomu dostala, a prečo to je pre teba taká zaujímavá téma. Určitě díky za otázku. Já jsem se k tomu dostal v podstatě jednoduše, protože jsem studoval politologii a ty věci kolem ve společnosti, v politice, v ekonomice jsem vždycky sledoval, takže je to za mě takové spojení příjemného a užitečného v rámci tady obchodování nebo investování využít tyhle ty informace. Mm -hmm. Takže uh, aj koniček teda, aj v práci se ti to nakoniec išlo, tak to je asi ideálna kombinácia. No a rovno by som sa ťa opýtal, že ako momentálne vyzerajú tie šance dvoch amerických kandidátov, to znamená Kamali Harris a Donalda Trumpa a čo by v skratke znamenala výhra jedného alebo druhého pre tie trhy, případně, že aké sú najväčšie rozdiely medzi tými ich politikami, čo sa očakáva. Takže poďme najskôr na tie, na tie šance tých kandidátov, že ako vyzerajú nejaké aktuálne prostě prieskumy alebo kurzy Stavkových kanceláří? Určitě. Já tady mám stránku od Neita Silvera, to je známý pokrový hráč a statistik. On, řekněme, ty volební výsledky sleduje už dlouhodobě, takže ta stránka funguje už x let. Já ji používám poměrně často pro ty americké volby. Je za mě jedna úplně z těch nejlepších. Máme tady vlastně tři statistiky. Pokud se podíváme na tu, která je nejméně zajímavá, tak je to statistika, která nám určuje pravděpodobnost, kdo z kandidátů získá více hlasů. Je velmi pravděpodobné, že více hlasů získá Kamala Harris než Donald Trump. Ovšem, americké volby nerozhoduje počet hlasů voličů, ale rozhoduje počet volitelů. Takže tato statistika je v podstatě, když se podíváme od té doby, kdy ona nahradila Joea Bidena, tak je stále ve prospěch Harris. A tady se žádné velké překvapení nečeká a s největší pravděpodobností opět demokrati budou mít více hlasů než republikáni, ale to neznamená, že ty volby musí vyhrát. To, co je potom už zajímavější, je právě počet těch volitelů. A tady můžeme pěkně vidět, jak se nám to v čase obrací. Kamala Harris tedy nahradila Joea Bidena někdy v létě, a poté vlastně, a zejména po tom atentátu, byl Trump uváděn jako vítěz. Tady můžeme vlastně vidět, jak on vede. Poté, vlastně během léta až, řekněme, září, tam došlo k té první debatě a vlastně asi jediné debatě mezi Kamalou Harris a Donaldem Trumpem. Obecně komentátoři a sledující se shodují v tom, že Kamala Harris byla spíše vítězem té debaty, a to změnilo ty pravděpodobnosti. To znamená, že tady můžeme vidět, že Kamala Harris začala nad Trumpem vyhrávat z hlediska nějaké kalkulace počtu volitelů. Ovšem v čase, zejména tady to ukazuje, řekněme, nějaký týden dozadu, ty trhy třeba, což je trošku jiná záležitost, to začaly zaceňovat za mě už dříve, zhruba nějaký měsíc dozadu, to se potom podíváme na ty konkrétní instrumenty, ale opět se to tady přesmíklo a teďka je nějakým lehkým favoritem zase Donald Trump. Pokud se podíváme na nějakou kalkulaci, simulaci výsledků, kterou oni tady dělali, tak tady přesně zase vidíme, že v létě, řekněme před tou debatou nebo v době té debaty, Trump vedl, pak se to přesmíklo ve prospěch Harris a teď zase opět je mírným favoritem Trump. Z hlediska té kalkulace a té statistiky je to skutečně velmi těsné. V 51 případech by vyhrál Trump, ve 49 Kamala Harris. Za mě v obecné rovině je to stále otevřené a podle mě je to 50 na 50. Těžko typovat, kdo z nich může vyhrát. Je to skutečně za mě otevřené. Tam asi předpokládám, že budu rozhodovat jako vždy ty swing states, že? Přesně tak. A mám tady grafiku, vidíme tady vlastně žlutou barvou vyznačené ty swing states. Setkal jsem se i se zkratkou, která se jmenuje MIVIP, to znamená Michigan, Wisconsin a Pensylvánie, to jsou ty státy na severozápadě, které by měly údajně, řekněme, být více klíčové, ale obecně mezi ty swing states se uvádí těch sedm to znamená, tam to bude skutečně nejvíc těsné. Možná ještě na okraji ty swing states jsou státy, ve kterých třeba historicky někdy zvítězil demokrat, někdy zvítězil republikán. Tady na této grafice nemáme znázorněné ty státy, ve kterých pravděpodobně s největší pravděpodobností zvítězí demokrat nebo republikán, ale každý, kdo to trochu sleduje, tak asi ví, že Kalifornie je typicky demokratický stát a naopak ten střed uh, Spojených států, ten je zase tradičně republikánský, takže tam se nic velkého nečeká, právě budou rozhodovat uh, především ty swing states. Tam v tých klasických demokratických a republi republikanských štátoch většinou ty kandidáti ani nemávají nějaké moc velké kampaně, nebo prostě vedia, že, že tam je to víc méně rozhodnuté. Přesně tak, tam vlastně nějaká formální kampaně, ale utrácet finanční prostředky, plítvat časem na stát, který je v podstatě rozhodnutý. Jasne. nedává úplně smysl. Ještě si tak vzpomínám, když byly ty volby v roce 2020 nebo 2016, tak třeba mezi ty swing states se uváděla i Florida, ale Fro Florida je teďka vlastně brána spíše jako ten republikánský stát, pokud se podíváme na ty grafiky, některé ty grafiky nám znázorňují vyloženě třeba tmavě červenou že to je ten stát, který je uh, velmi republikánský, tam v podstatě se žádná změna nečeká. Stejně mm -hmm. tak plavě modrý je demokratický, to by byla třeba ta Kalifornie. A pak jsou takové, řekněme, růžové nebo světle červené a světle modré. A ta Florida, pokud vím, tak ta se počítá mezi ty světle červené, že pravděpodobně vyhraje Trump. Není to úplně jisté, jako v případě třeba Kalifornie, že by vyhrála Harrisová, a tam je to v podstatě 100%, ale je to poměrně pravděpodobnější. Takže uh, o většině uh, výsledků v rámci těch států je rozhodnuto podstatě A uh, klíčové budou zejména ty swing states. A přesně, jak si říkal, tam ti kandidáti uh, dávají nejvíc svého času a nejvíc, nejvíc finančních prostředků, protože tam se bude rozhodovat. Tak je to asi logické pri tom americkom systéme, který je mimochodom ako velmi taký špecifický v tom, že obzvlášť ako keby tieto volby, volby, ja si myslím, že naozaj až do posledného dňa nebudeme vedieť, že kto vyhrá tím, že tam se to naozaj môže premiešať na jednu alebo druhou stranu ještě celkom výrazně. A poďme teraz na ty politiky tých kandidátov, že čo by v skratke znamenala výhra jedného alebo druhého, že aké jsou najväčšie rozdiely mezi tou demokratickou a tou, republikánskou stranou, tak možno vo všeobecnosti v oblasti prostě daní, v oblasti nejakej energetiky a podobně, že by si to veděl zhrnout do nějakých dvou, troch bodů. Mm -hmm. Já to vezmu skutečně obecněji, protože my budeme dělat i na téma amerických voleb streamy s odborníky, řekněme i externisty mimo XTB, takže abychom nevystříleli úplně všechny náboje, tak to vezmu v obecnosti. V podstatě od té Kamely Harris se čeká více méně pokračování politiky Joea Bidna, plus minus. To znamená taková ta standardní demokratická politika, demokratická ve smyslu demokratů ve Spojených státech, to znamená spíše té levostředové strany jako celek. Ta strana má samozřejmě různá křídla a tak dále, ale ta Kamala Harris je brána spíše, řekněme, jako ta středovější kandidátka, na rozdíl třeba v minulosti od Bernie Sanders a tak dále. Takže tam se čeká, řekněme, klasické zvyšování daní korporací, zvyšování daní osob, které mají podle jich vlastně vyšší příjmy, to znamená v řádu nějakých 100 tisíců dolarů, klasická prostě politika přerozdělování pro ty chudší, chudší části populace, takže tam se nic moc nemění. Samozřejmě to se týká systému zdravotního pojištění, to znamená tak, aby většina lidí měla nějaký solidní přístup ke zdravotní péči a tak dále. Ve Spojených státech ta zdravotní péče sice už ne tak jako v minulosti, ale pořád je primárně, řekněme, soukromá, takže tam to je politikum, na rozdíl třeba od nás, byť i u nás samozřejmě zdravotnictví se bere jako, jako politikum, ale v podstatě nikdo ho nechce zcela privatizovat ve Spojených státech. Prostě je to více tržní záležitost jako řada jiných věcí. Takže v podstatě vyšší daně přerozdělování a podpora specificky e, obnovitelných zdrojů. E, tam, je to, tam je to, jednoznačné zase naopak e, regulace pro e, těžeře ropy, plynu a tak dále. Takže v podstatě o té Kamely Harris se čeká pokračování politiky Joe Bidena plus minus že, žádné že žiadne veľké prekvapenia tam v podstate se o toho nečakajú. Ale pojďme teda už na to zaujímavé, protože toto video vzniklo kvôli našej súkromnej debate, kterou jsme mali asi týždeň dozadu, keď jsme sa bavili teda o tom, že aké napríklad aj ty máš tie akciové stávky hej, v případě výhry jedného alebo druhého z tých kandidátov. A začneme teda tou Kamalou Harris, už keď si ju takto Uh, už keď si ju takto načal. Pri nej si hovoril, že celkom teoreticky by sa mohlo dariť spoločnosti First Solar tak nám povedať, že čo ta firma robí a prečo by podľa teba v případě výhry demokratov alebo teda Kamala Harris, prečo by ta firma na tom mala byť dobre, že že aké sú tam prostě ty výhľadky, že že prečo by se jej malo dariť viac v případě výhry demokratov? Mm -hmm. můžeme, můžeme klidně pokračovat tou Kamlou Harris, já bych pak samozřejmě chtěl zmínit e Donalda Trumpa, ale můžeme to takhle rozdělit, že teda nejdřív pojedeme demokraty a potom republikány není problém, takže já se tady přepnu na uh, nějaké uh, příklady, které jsem si připravil jak jsem zmiňoval, vlastně z těch, pokud by vyhrála Kamala Harris a demokraté, tak primárně by z toho za mě těžil právě ten sektor, když se na to podíváme samozřejmě z pohledu investorů, obchodníků, tak právě ten sektor obnovitelných zdrojů. Tuhle společnost jsem se vybral proto, že je jako jedna z mála v tomto sektoru zisková a je největší. Takže samozřejmě může člověk spekulovat i na nějaké menší tituly, ale tam potom už je potřeba znát velmi ta specifika té společnosti. V podstatě ta myšlenka moje byla taková, že pokud zopakuju, že podle mě ty šance jsou 50 na 50 a nechci být výrazně nadvážen ve prospěch jednoho nebo druhého a většina těch mých akcí na dlouhodobé držení by spíše profitovala z Trumpa, to si potom řekneme tak jsem si potřeboval vybrat nějakou společnost, abych byl takzvaně zahedžován v rámci toho portfolia, která by právě těžila primárně z těch demokratů a z výhry Kamaly Harris. Tomáš Cverna o této společnosti velmi pěkně hovořil nějaký týden 14 dní dozadu, takže to určitě je k dispozici na YouTube v rámci ranního komentáře. Když to vezmu velmi obecně, tak ta společnost jednak vyrábí solární panely, něco má ve Spojených státech, něco má i v jiných zemích, částečně Evropy, částečně Asie, a zároveň i dodává elektřinu zejména větším společnostem, takže tam nejsou příliš velké výkyvy, jako kdyby dodávala třeba malou obyvatelům skutečně to pro ty větší utility, takže poměrně stabilní společnost. A to, co bylo za mě velmi zajímavé, byť říkám, je to do nějaký míry sektor, který je podporován, bez, bez těch dotací by nefungoval zdaleka tak do dobře, i tahle ta společnost byla dlouhou dobu ztrátová, tak to, co je za mě vedle toho politického důvodu, proč jsem do toho šel, jako ten heč na Kamlu Harris, tak jsou právě čísla. Já bych tě možná požádal, jestli máš přístup k Bloombergu, že bychom se podívali, to bys asi mohl okomentovat ty, jak ta firma je na tom z hlediska nějakých valuací a výhledů. Ano, áno. nevím, neviem, že či to vidíš, on som ti dal názdevať obrazovku, ale pozerám, že oni momentálně se pohybujú z hľadiska trhovej kapitalizácie okolo nějaké úrovně úrovne 22 miliard amerických dolarů A pozerám, že oni už zarábajú 1,25 miliardy za posledných 12 mesiacov a za tento rok se očakáva, že dosiahnu zisk asi 1,5 miliardy. Takže ja som si vždy ten First Solar v podstate pamätal tak, že to bola akože extrémne drahá alebo predražená spoločnosť, ale teraz pozerám, že v podstate ty price earningy, že oni sa nachádzajú už niekde pomaly okolo úrovně nejakých 17, čo už je ako uh, velmi v pohodě hodnota, hej, obzvlášť keď si zoberie, že, že SMP 500 je teraz možno na nejakom, ja neviem, 22-23 násobku. Takže já ja pamätám ještě presne takéto ty časy, kedy se to obchodovalo za ten 100 násobok, ale pozerám, že ono aj mimo to, tohto tvojho politického betu, že ta firma začíná vyzerať už celkom rozumne je z hľadiska ako valuácie bez ohľadu na to, že ktorá z tých dvoch stran by tie voľby vyhrala. To je v podstate taký nějaký môj pohľad na to, alebo to, čo tam vidím ja. Ano, přesně tak. Samozřejmě, pokud by vyhrál Donald Trump a teď právě to ty trhy zaceňují, takže můžeme vidět, jestli bys mě vrátil zpátky do Extensionu. Jasné. Tak můžeme vidět, že právě ten poslední řekněme měsíc zhruba plus minus, že ta akce odepsala nějakých 25 a je tady poblíž lokálních minim. Takže říkám, ten můj důvod je, že to je největší společnost, je v sektoru ze kterého, nebo který by profitoval primárně z těch demokratů. Nicméně, i kdyby vyhrál Donald Trump a nějaká další korekce by tam pravděpodobně byla, tak si pořád myslím, že ta firma může fungovat sama o sobě, a to byl přesně ten důvod, proč se proč jsem si ji vzal jako ten heč. Mhm, mm OK, tak to je celkom zaujímavé. Uh, dobře, máme ještě něco k tomu First Solaru, alebo prejdeme k tým, uh, tým trampovým firmám? Ano, já ja bych určitě přešel k republikánům. Uh, nejdříve bych samozřejmě zmínil stejně jako u té Kamely Harris, co se dá čekat, uh, a potom bychom se podívali na ty, řekněme, republikánské akcie. Dobře, dobře, tak kludně teda začně nějakým tím všeobecným pokecům a potom se pozrieme například na ty soukromé věznice. Určitě. Tak, co se týká, týká Donalda Trumpa, tak ten je samozřejmě asi méně čitelný. Od toho jsme zažili různé věci. Jedna věc je samozřejmě, co říká, druhá věc je potom, co dělá. Možná je otázka, pokud by vyhrál Donald Trump, jestli to bude ten samý Donald Trump jako v roce 2016, to si nejsem úplně jist. Ale zkrátka Donald Trump obecně je daleko méně vyspytatelný. Co se týká těch jeho politik, tak na rozdíl od Kamaly Harris, on by chtěl nadále snižovat korporátní daně, což ona se klonila právě k tomu zvyšování. Takže obecně by z té Trumpové politiky by měly profitovat obecně, řekněme, akcie. To znamená, když, když budou firmy platit nižší daně, tak budou pravděpodobně fungovat lépe a tím bude vlastně zajištěn pravděpodobně nějaký větší růst pro, pro ty akcionáře. Takže v obecně, tak jako u té Kamily Harris, se spíše hovoří, že ta její politika by pomohla bondům, protože ona řekněme ty vyšší výdaje. Plus mínus má pokryté nějakým uh, plánovaným zvyšováním daní, tak ten Trump chce daně snižovat, ale je otázka, jestli by snižoval i výdaje. A tam právě se ten trh trošku obává v rámci toho dluhopisového trhu, že by. Tam mohl být problém. Ale u těch akcí je to spíše naopak, jako celek. Takže pokud by vyhrál Trump, tak pravděpodobně to SP by rostlo více, stejně tak jako i nějaké jiné průměrné akcie. Když odhlédneme typicky třeba u toho solárního biznesu, tak zkrátka, že by ta ekonomika měla v tomto ohledu šlapat lépe. To je to, já věc. mám, sorry, že ti do toho skáčem, uh -huh. ale tuto já mám ještě od Bank of America nějaké odhady, že v případě, že by teda Trump vyhrál a snížil by tu korporátnu dan z 21 na 15 takže EPSK, to to znamená zisky na akciu S&P 500 by podľa odhadov mali vzrásť o 4%. To je presne to, čo ty si hovoril, že tá jeho politika by celkovo pre ten akciový trh mala byť akože pozitívnejšia. A v prípade, že by vyhrala Kamala Harris, tak ona hovorí o zvyšovaní daní pre firmy z 21 na 28%. A tu v podstate vidí, že ten zásah, ten hit na ziskovosť indexu S&P 500, že by mal byť mínus 4,7% z hľadiska tej ziskovosti. Takže presne to, čo si hovoril, tak v podstate máme tu potvrdené z hľadiska ako čísel od Bank of America. Super, to jsem rád, že si nevymýšlím. A co se, co se týká teda té druhé věci, tak u Trumpa by se dalo velmi dobře předpokládat, že by, on, že by znovu rozjel nějaké kolo, řekněme, celních válek. Ať třeba s Čínou, tak třeba i s Evropou. Otázka, jak by to bylo velké, až kam by se to dostalo, ale rozhodně se dá očekávat, že on, řekněme, jako zastánce nějakého protekcionismu do určité míry tak že by zase některé sektory mohly mít problém. Uh, typicky uh, vlastně ty čínské akcie, která se, které se nám teďka trochu zdvihly, tak uh, ty by třeba mohly mít nějaký problém. Obecně prostě ten mezinárodní biznis by mohl trochu trpět. Uh, naopak, pokud bychom to vzali, řekněme, ještě šířeji, tak kdo by mohl... Uh, profitovat z vítězství Donalda Trumpa, ještě než se podíváme na ty konkrétní společnosti, tak by mohlo být, je to teda teoretická úvaha, ale za mě poměrně podložená, tak by právě mohl být ten index Russell, my ho tady máme označený jako US2000, to jsou ty malé střední společnosti a ta úvaha je taková, že pokud by se zvyšovala clá, omezoval se mezinárodní obchod, primárně tedy import do Spojených států, to je to, co vlastně Trumpovi vadí, ta nevyvážená obchodní bilance. Takže by z toho mohli profitovat právě ty menší střední společnosti, které primárně působí ve Spojených státech. Takže může být třeba nějaká úvaha sadit si na tu US 2000 nebo případně dát si třeba short s&P a proti tomu ten long US2000 a spekulovat na nějaký vyloženě, řekněme, krátkodobý pohyb, kdyby ti investoři mohli po těch volbách, pokud by vyhrál Donald Trump, tak by mohl být na tom US2000, řekněme, nějaký spike, on vlastně ještě nominálně není ani na maximu, takže to by třeba mohla být nějaká idea na nějaký obchod jako celek pokud bychom nebrali ty konkrétní akcie v tuto chvíli. Ano, on, já ja pozerám teraz, že on celkovo zaostává, že ještě stále za tou S&P 500, keď si tam dáme tu výkonnost, já ja nevím, dajme tomu, že ten posledný rok, keď to dáme takto, že zhodnotení v percentách, tak predpokladám, že Russell, keď dáme, že jeden rok, tak kolko máme? 34%, že by bol ten Russell, tak to nezaostáva až toľko, nie? Za tou S&P 500 pozerám. Co se, co, se, týká toho raslu, já se přiznám, že úplně jsem ho v rámci obchodování nevyhledával a ta mm -hmm. myšlenka, že vlastně v úzovkách jako zaostává, možná kdyby si, tam dal, kdyby si tam dal, delší dobu, tak bychom možná viděli ten rozdíl. Já jsem se tady díval čistě jako nominálně a na lada, to futures. Máš pravdu. Máš pravdu, že když dáme 5 horizont, tak za poslední tři roky, že ten se jde do strany, SMPčko rástlo. OK, OK, jasné protože tam je vlastně spousta společností, které, které jsou ztrátové, to samozřejmě je třeba i v S&P, ale tady je, tady je to daleko více, takže prostě ta myšlenka je jednoduchá, že zvyšování celních bariér by mělo teoreticky minimálně nějak krátkodobě pomoci těm společnostem, které nepůsobí globálně, ale působí jenom v těch Spojených státech. Jo, říkám, dá se to zahedžovat pomocí shortu na S&P, na, na SNPčko, aby zkrátka ten obchod nebyl jenom na, na jednu stranu. Áno, áno, tu je to pekne vidieť presne jako vravíš, no, že za tých posledných 5 rokov SMP máme Total Return 111 a Russell 54, takže o viac ako polovičku nižšia výkonnosť. Takže uh, celkovo ono dlhodobo, keď dáme nejaký akože dlhší horizont, tak ty indexy se zvyknú uh, pohybovat pohybovať ako veľmi podobne a ten Russell ako posledných pár, pár, rokov dosť výrazne zaostáva za tým SMP. Tu to vlastne vidíme, keď som dal od roku 1990, tak vidíme, že až do toho roku 2022, že se pohybovali ty indexy plus minus podobně a že teraz ten gap je tam velký, takže obzvláště, by vyhrál Trump, tak jakože je tam v podstatě i ta logika za tím, že by se to malo dotáhnout a ještě i ten aktuální fundament, hej, že co uh, ty hovorí, že jako ta republikanská politika, že by mohla teoreticky pomoct tímto menším společnostím. Ono v podstatě, pokud pokud se nepletu, tak zase primárně, když jsme měli ten cyklus utahování měnové politiky, tak z toho více trpěly ty menší střední společnosti, rozhodně ne ti giganti typu Apple, Microsoft a tak dále. Takže ty menší střední společnosti, které jsou více spjaté s tou reálnou takzvaně starou ekonomikou, tak asi měly větší problém a to bude ten důvod, proč to S&P primárně kvůli těm techům je na tom podstatně lépe než, než tento index malých středních společností. Mhm, jasné. Dobre, tak to byl taký trošku širší pohľad na akciové indexy jako také a poďme teraz ešte na tie, ja, ja to nazývám, že republikanské spoločnosti. Tak ktoré firmy by podľa teba mohli ťažiť, teda ktoré konkrétne firmy by mohli ťažiť z výhry Donalda Trumpa a ako ty firmy fungujú a čo robia? Mm -hmm. Já ja jsem se tady vybral velmi specifický biznis soukromých věznic, Což je třeba věc, která ne každému musí vyhovovat. Já to nijak nehodnotím, pouze to beru jako akci, která pravděpodobně z případného vítězství Donalda Trumpa nebo sektor by těžil nejvíce nebo zkrátka byl by, byl by na špičce. Uh, v podstatě v těch Spojených státech jsou nějaké státní věznice, nějaké federální, nějaké ty soukromé, které mají různé dohody a tak dále. Uh, když se podíváme ještě vlastně na nějaký výrazně uh, delší time frame, to je možná až moc, tak já to dám na D1. Tak uh, tady, jen tak pro zajímavost jako retrospektiva, uh, ta akcie vlastně od vítězství Donalda Trumpa v roce 2016, když se stal poprvé prezidentem, tak připsala nějakých 150% jo, zhruba. U toho, u toho Geo to bude velmi podobné. Potom vlastně si prošla nějakým cyklem postupného vyklesávání s tím, že dna dosáhla někdy v roce 2020-2021, kdy nastoupil Joe Biden, to tedy Trump tu druhou volbu prohrál a... Od té doby vlastně ta akce postupně pomalu roste. V podstatě ti demokrati se na ten soukromý biznis věznic příliš netváří, ale jediné podstatné, co řekli, takže už nebudou prodlužovat federální kontrakty. Že to bude nějakým způsobem dojíždět, ale na té státní úrovni zase primárně to dělají republikáni, guvernéři, ale nejenom, tak je prostě využívají. A samozřejmě málo kdo by si dobrovolně nechal za svým domem postavit věznici. Takže i v tom je ten biznis zajímavý, že zkrátka oni vlastní něco, co se už dneska nedá jen tak jednoduše postavit. Možná jako v minulosti, to je to klasický NIMBY, not in my backyard. To znamená, že oni, ať budou provozovatelé, nebo jestli budou pouze pronajímat ty svoje nemovitosti tomu státu nebo případně federální vládě, tak zkrátka za mě mají svoje, svoje, jisté. Ta myšlenka, ta myšlenka z vítězství Trumpa, jak jsem říkal, viděli jsme to tady historicky, můžu to ukázat ještě znova na tom, na tom geo, kde vlastně ten růst byl taky kolem 150%, takže od těch minim, kdy zvítězil Joe Biden v tom roce 2021, tak ta akcie postupně roste po nějakých korekcích, pohybuje si to i docela pěkně v takovém, v takovém řekněme, kanálu postupně rostoucím, takže to je docela zajímavé. K té fundamentální stránce říkám, oni víceméně mají svoje jisté, pokud by je nějak, řekněme, nezestátnili nebo nevyvlastnili, což v těch Spojených státech je asi o dost komplikovanější než v Evropě, tak víceméně řeší pouze nějaké věci z hlediska uh, historických dluhů což se jim ale víceméně daří. Uh, do budoucna by snad mohli vyplácet nějakou dividendu po té, co by ty dluhy dostaly na nějakou přijatelnější úroveň. A vlastně to vítězství republikánů nebo tedy Donalda Trumpa by mohlo způsobit vlastně boost pro tento biznis, protože pravděpodobně on by uzavíral nové kontrakty na federální úrovni, nikoli pouze té státní v rámci těch konkrétních vlastně guvernérů. To znamená, že by ta společnost, ať Corsivic nebo Geo, pravděpodobně měly více kontraktů, to znamená vyšší tržby, vyšší, vyšší zisk. Takže A... Kludně, kludně dopověz, ještě, čas si chcel. Mm, mm, takže říkám, i kdyby vlastně vyhrála Kamala Harris, tak oni si nějak zásadně nepohorší, protože prostě potřebujou, jenom by to nebylo tak pěkný, jako kdyby vyhráli republikáni, kteří vlastně Tady tento, tady tento biznis tady tento biznis prostě podporují takže podobně jako ten First Solar len v podstatě opačně, že tak či tak tým spoločnosťam asi plus minus nejako se darit bude ale, ale že výhra toho konkrétného kandidáta, že len by ich mohla jako keby zrýchliť prostě nějaký ten hrást, rast, keď to velmi přesně uh, to je tak Přesně tak. Ty, ty tady máš nějaký valuace z Bloombergu, tady pouze upozorním, že u tohoto typu společností je to trochu komplikovanější. Eh, oni historicky byli rýty a potom se změnili na korporace, to bylo někdy v tom roce 2021, eh, začali splácet ten dluh Konkrétně to Geo, vím, že v tom druhém kvartále odepsalo ztrátu právě z důvodu refinancování dluhu. Samozřejmě oni si nemůžou dneska půjčovat úplně u bank, takže mají nějaké soukromé investory za vyšší úroky, ale v podstatě daří se jim relativně dobře ty své dluhy dostávat postupem času na nějakou normálnější úroveň. Zase, kdybychom započítali cenu těch nemovitostí, tak ta čistá hodnota na tu akci je rozhodně větší. Takže tady nevím, jestli podle toho Bloombergu bychom se dostali úplně k těm ideálním číslům, ale zejména z hlediska těch EPS, že to prostě může být právě z důvodu těch jednorázových odpisů, těch ztrát, řekněme, trošku, trošku matoucí, ale zkrátka ta value versus nějaký income tam je a nemám zprávy o tom, že oni by se dostali kor teď, když už jsme začali snižovat sazby pod nějaký tlak, že by prostě nedokázali ty svoje dluhy nějakým způsobem splácet nebo refinancovat. Uhum, uhum. Uh, ono je, keď se pozrieme z hlediska tých price earningů, čo je samozrejme trošičku no, akože také ošemetné v tomto případě, lebo pozerám, že oni naozaj aj ty dlhy mají ešte stále relativně velké, ale z hľadiska ako tých price earningov obidve sa obchodujú veľmi podobne, ono konec konců myslím, že aj ten First Solar se obchodoval za nějaký 17 násobok, aj v podstate tieto väznice s hodou, z hodou okolností tiež pozerám, že jsou za ten 17 násobok, ale že teda predčasom napríklad toto geo, že oni boli ešte niekedy v lete minulého roka ako výraz nelacnější a pozerám, že oni se obchodovali za nějaký sedemnásobok tých těch zisků, kdežto no sice vel no uh ten Core Civic, ten bol trošku drahší a on tak o hore, takže uh, relativně relatívne vývoj je z hľadiska toho ocenenia týchto, týchto, dvoch spoločností, ale momentálne proste platíte nejaký 17 násobok, hej, uh, 17 násobok toho ročného zisku v podstate za tu akciu, takže nevím, uh, neviem, za teba nejaké také primerané ohodnotenie, alebo uh, ako by si to zhodnotil, že prípadne na teraz nějaký ten vstup do tej pozície, či ti to aj aktuálne ako príde zaujímavé potom, tom uh, potom nejakom raste. Pokud by vyhrál Donald Trump, tak zcela určitě. E, tam si dokážu představit, že oni by se i organicky postupem času dostali na e, vyšší vyšší úrovně, jenom zkrátka mm -hmm. tohle to by jim výrazně pomohlo. E, jak si říkal, pokud bys tam ještě mohl, prosím tě, vrátit e, ty valuace, ty price earningy historické. Mm -hmm. tak když tam dáme nejdřív to geo. Tady je právě trochu matoucí, právě ta metrika, že člověk, když hodnotí nějakou společnost, tak se nemůže dívat pouze na jednu metriku. Ta společnost Geo začala s tou vlastně změnou z toho rýtu na to C, na tu korporaci. Později oni ještě vypláceli dividendy, později než ten Corsivik, a oni vlastně mají vyšší dluh. Takže obchodovali se za nižší price earnings, ale zároveň ten poměr nějaké equity, a ti budeme hodnotit tak či onak, a toho dluhu, tak byl, řekněme, horší než u toho Korsiviku. Ten s tím začal dříve, dříve zrušil tu dividendu, dříve začal řešit ten dluh, takže proto se obchodoval za mě za trošku vyšší násobky, protože byl v tom cyklu toho snižování té leverage, snižování té finanční páky nebo tedy dluhu, byl, dří, byl vlastně napřed oproti tomu, oproti tomu geo. Takže ten korsivik byl za mě trošku jako bezpečnější. Zase člověk třeba může vzít obě dvě akcie, pokud by se mu to líbilo, aby nedošlo k tomu, že třeba tý jedný se bude dařit a on bude mít zrovna tu druhou. Samozřejmě Říkám, má to, má to, svoje, má, to svoje, rizika. Na stranu druhou, co jsem se díval v poslední době, tak ten Core Civic v létě přišel o nějaký neúplně malý kontrakt a řekněme i management prodával akcie, což nevím, jestli bylo jako výsledek, řekněme, že ten management často má právě nějaké obce nebo část výplaty v akcích, tak to nevím úplně přesně, jestli byl ten důvod, ale úplně to není dobrý, když člověk vidí, že management prodává akcie. Úplně to není, není ten pozitivní signál. Naopak, to mm -hmm. Geo uh, to uh, nějaký kontrakt získalo a byl tam i nákup Insidera. Takže ačkoliv z hlediska nějakých těch valuací, uh, zejména z hlediska toho dluhu, prostě je trošku pozadu, protože začalo později uh, s řešením těch problémů, tak v poslední době mi přijde, že funguje trošku lépe než, než ten Corosivik. Mm -hmm. A to jsou asi dva, taky, že největší prevádzkovatelia, že je těch soukromých věznicí v Americe. Ano, tam jsou pak i nějaké společnosti, které se tomu nějakým způsobem věnují. Určitě si slyšel o tom, že z důvodu třeba přeplnění věznic jsou nějaké ty domácí tresty s těmi náramky, uh -huh. takže do toho třeba taky fungují, tam můžou být i jiné společnosti, ale primárně v tom sektoru soukromých věznic jsou to tyhle, tyhle ty dvě. Navíc ještě uh -huh. možná přidám takovou zajímavost právě, když se to řešilo v covidu, řešila se ta migrace do Spojených států, tak ty společnosti třeba taky z toho mohly nějakým způsobem těžit, že vlastně některé ty migranty tam jako ubytovávaly. Takže i když třeba se to tý Bidenové administrativě úplně nelíbilo, tak prostě uh, hold, hold byly potřeba. Takže říkám, je to taková specifická akcie, ne každému se to líbí, nějaký ESG mm -hmm. hodnocení by tady asi bylo velmi nízký ve smyslu negativní, ale prostě um, rozhodně, rozhodně, pokud by vyhrál ten Donald Trump, tak tady by se to projevilo tak jako v minulosti, tak i dnes. A možná, možná ještě, jestli bys mě mohl pro zajímavost přepnout do toho X-Stationu, aby vlastně posluchači viděli, že si nevymýšlím, tak já tady mám to geo, ale u toho korsiju to bylo podobné, tak jestli si pamatuješ, když došlo k tomu atentátu na Donalda Trumpa, to bylo někdy v tom červenci, Jo, mm -hmm. tak ta, ta akce se dostala až na 18, takže udělala, udělala já nevím, jestli 20%, 15-20% jenom v reakci na ten atentát. Takže mm -hmm. teď, teď je to vlastně poměrně dost provázaná a opět myslím provázaná akcie s šancemi toho Donáda Trumpa a pokud, řekněme, ty trhy začaly trošku zaceňovat to, že ten Trump je zpátky ve hře po té neúplně povedené debatě, tak nám to poměrně dobře koreluje tady s tím růstem od toho září nějaký 20%. Takže pokud by si člověk myslel, že ten Trump prohraje, tak bych to teď nekupoval na stranu druhou, pokud si myslí, že z hlediska těch pravděpodobností už jenom poroste a pak vyhraje, tak samozřejmě pravděpodobně v dohledné době už to levnější nebude. Takže říkám, má to svoje rizika, ne každému se to líbí, ale zcela očividně to má silnou korelaci s pravděpodobností vítězství Trumpa. Ano, ano, tak, tak jak, jak si to popísal před chvíľočkou, tak to dává zmysel, asi chápeme všichni, že proč to tak koreluje. Dobré, a mám tu ještě nachystanou poslední společnost, teda v případě, že, že už by si nemal nič k tým väzniciam. Ano, takhle, takhle okay. je to za mě, takhle je to za mě všechno. Dobře, dobre. No a poslední akciu, kterou tu máme, nebo o jsme se bavili, je ta s tím tickerem To je teda ta Trumpová sociálna sieť, ano? Ano, to je, to je Trumpova sociální síť. Já se přiznám, s těmi věznicemi mám nějakou osobní zkušenost i s tím Fred Solárem, a tady s tou společností osobně zkušenost nemám. Za mě, kdybych to řekl jako natvrdo, to je, to je můj pohled. Je to v podstatě jaková skořápka, potom se můžeme podívat i na nějaké valuace, ale zkrátka ten fundament tam nevidím. Ale Trump jako biznismen dokáže kapitalizovat v podstatě cokoliv. A tady právě vidíme ten obrovský spike na této akci, která vlastně od, řekněme, toho září, kdy se to začalo překlápět, tak byla na nějakých tříletých minimech a udělala, udělala nějaký 150, 170, možná až 200%, záleží, jaký by jsme tady měli time frame. Ale pokud ty věznice jsou jako Trumpovská akcie, tak tohle samozřejmě je Trump na druhou, protože se to jmenuje Trump hmm. a to je vyloženě jako asi bych to trošku připodobnil k nějakým mým coinům, jako měl, jako měl Elon Musk například. Jo? Prostě je to, Extrémně provázaný, ten fundament tam nevidím, ale pokud by to někdo chtěl vzít velmi spekulativně, tak třeba jako může to být nějaká možnost. Ale tady je to v podstatě, říkám, jako extrémně svázaný s tím vítězstvím a s tím jménem ano. Trump. Nic ano. úplně dalšího bych zatím moc nehledal. Alternativa stávkových kanceláří, dá se povede. <laughs> ano, ano. Jasné. Uh, dobre, tam ještě, keď sa pozrieme zo srandy, ako keď už to tu máme, keď už sme sa do toho pustili, tak nejakú valuáciu teda tejto spoločnosti tam asi nie je úplne moc čo nějakou uh, nejako oceňovať. 6 miliardový market cap, uh, tu vidíte zisky minus 355 miliónov, tržby 1,6. Uh, 1,6 to budú čo? To bude asi milióna? Asi, alebo mi, miliardy? Asi, asi nie. Uh, keď tu máme, ano, to, to, bude, uh, to bude v miliónoch, alebo zisk tu bude 355 milionů bude myslí, že strata, no nič, to je jedno, ale každopádně, aj keď sa pozrieme na to z hľadiska, toto ani nie sú, že price earningy, ale to sú dokonce price to sales ratio a vidíme, že je na úrovni 2200, takže to je společnost, která de facto nemá žádné zisky, žádné tržby je to presne jako tý, že keď si chce niekto vyslovene stavit na nejakú, na výsledok prostě tých amerických volieb, tak toto akože na tých finančních trhoch je asi úplně taká najčistejšia esencia hej, toho stavkovania prostě na to, že to bude víťazom tých amerických volieb. A ja ti ešte na chvíľku hodím naspäť obrazovku, jakou reagovala ta akcia například na ten pokus o atentát. Já si tady dám teda denní gráf, ať je to trošku uh, menší a uh, přehlednější. Uh, ten atentát byl v červenci, takže to by mělo být, uh, to by mělo být uh, pravděpodobně asi ten skok, že, že čo tam je ten gap? Tady, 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 ten, tady ten skok, asi, asi tak. Mm -hmm. Já teď mm -hmm. přesně si nevybavím to období, vím, že to bylo nějak v půlce července, ale pravděpodobně to tady bude, tak řekněme 50% od boku a pak to začalo postupně vyklesávat. Pokud by Trump vyhrál, tak pravděpodobně to může ještě nějaký růst udělat, ale zase na stranu druhou obával bych se. Přesně to, jak ty si ukazoval, že v podstatě ta firma, jako nic nevydělává, pálí peníze. Otázka hmm. je, jestli by z toho do budoucna něco bylo, jestli by to Trump dokázal i, řekněme, nějakým způsobem posunout dál. Zatím je to za mě prostě jenom sázka na to, na to jméno. A ve chvíli, no. kdy ta, takhle vlastně oceněná akcie udělala uh, nějakých 175 plus minus, od té doby, kdy Trump začal vést v těch průzkumech, tak je otázka, do jaké míry ta jeho, to jeho vítězství už je tam započítaný. Takže. No. Uh, je to fakt jako sáska za mě velký, velký gamble. Áno, tak tie predchádzajúce firmy, čo jsme se bavili, tie majú prostě nějaký fundament, hej, relatívne akože dobrý, nazvíme to, alebo že to nie je len o tých volbách a ty volby by jim mohli teda buď pomôcť, alebo uškodiť, kdežto toto je situace že, že firma s pomaly nulovým fundamentom je to naozaj iba stávka na ty volby. Přesně tak. Dobré, dobré, tak nevím, že či máš ještě něco na tuto, na tuto tému nebo celkovo k tomu, to já jsem svoje otázky myslím vyčerpal. Ty akcie jsme probrali, probrali jsme, probrali jsme nějaký základní náhled, jaké trhy by mohly, by mohly profitovat. Já možná ještě jsem nezmiňoval jednu takovou zajímavost. Obecně třeba sektor obrany, to znamená defense, Hmm. Historicky profitoval spíše z republikánů. Nicméně, myslím si, že v tuhle chvíli už by to tak úplně platit nemuselo, protože i kdyby vyhráli demokrati, tak vím si, že řeší se Ukrajina, řeší se Izrael nebo Blízký východ, řeší se Tajván a myslím si, že by to mohlo pokračovat vlastně u obou dvou uh, prezidentů, to znamená, říkám tak jako v minulosti, by to pravděpodobně, kdyby si člověk koupil Lockheed Martin nebo třeba nějaký ETF, zbrojařský, tak by pravděpodobně to více těžilo z těch demokratů, tak v tu chvíli si myslím, že tam úplně zásadní rozdíl nebude. A ten mm -hmm. Defense, vidíme to v Evropě, i ve Spojených státech, i jinde, že prostě se zbrojí nejvíc od konce studené války, z dobrých důvodů. Takže zkrátka tenhle ten sektor by mohl fungovat sám o sobě u obou dvou administrativ. Mm -hmm, mm -hmm. Okay, ok, takže to je další takový uh, sektor, který jsme si prebrali, něco jsme si povedali k rope, k čínským akciám, k smallcapom a k jednotlivým akciám, takže myslím, že pomaličky jsme to vyčerpali. Pozorám Tome, že nahráváme nějakých 40 minut. Chceli jsme to původně na kolko? Na 10-15? Ano, ale to se stává. <laughs> už tak býva, No, Dobre, tak za mňa teda všetko, predpokladám, že už ani ty teda nič nejako nemáš. Další k tomu? Ano, jsem zcela vyčerpán Dobre, dobre, tak dúfam, že to nejako zvládneš rozdýchať potom, ale každopádně ďakujeme určite aj v mene posluchačů za tento tvoj prínos, mal to nachystané super, dúfam, že to aj našim posluchačům niečo dá, no a budeme radi, pokiaľ sa vám video páčilo, keď nám zanecháte nejaký komentár, ale iba pozitívne komentáre berieme, prípadne nejaký like, odber našeho YouTube kanála, alebo si môžete prehrať predchádzajúce videá, no a za nás je to teda všetko, ďakujeme za pozornosť, lúčime sa a budeme sa počuť niekedy v budúcnosti. Taky pěkný den a naslyšenou.